My vás vítáme u nového videa. Mám tady speciálního hosta Planktona. Čau. A máme tady ochutnávku. Máme tady Iced Tea. Tady krásný donut z Albertu, že? Jo. Crunchy chips. A tady crunchy chips chili. Tak, čím začneme? Takže já bych mohl začít třeba, nevím, s čím chceš. Čím začneme? Solidní. Na? Pizza. Dobré. Solidní. Doporučuji. Co ti je, vole? Ty bogo. Dožer. A jdem tady na další. Takže dávaj donut. Tak, donut. Tak, samozřejmě my se ho rozpůlíme. Ukáž ho, jak vypadá, ne? Krásný. Oh my gosh. Teda nikdo neviděl donut, že jo? Nikdy. Já ne. Třeba. Ne, dělám si prdel. Kamo, tak to si ještě dá mega. Kamínek. Cítím vanilku. Hodně. A ty čokolády tak trošku. Prostě lentilky, no. Cítím na těch lentilkách barvu stemu. Ty si prostě... A je to kvalitka. Jasné? Za 9,90. Ano, jasné. Sníš to dneska. No dobré, můžeme jít na další. Teďka je... Ty to? OK. Tady bramburky chili. Možná huba, protože vůbec. Wow. Oh my god. Kamo. Lehce se to otevírá. Úplně, no. Úplně. Tak vem si první. No, trochu prlivé to je. Trochu to tam, chili. Soli tam mohlo být trošku víc. ale chutná to jinak jak A je to pizza. také dost sladká. No, chutná to jak kdyby jak pizza, ale takové prlivější. Jo, pizza s chili. Ano. Prostě kvalitka. Jo, ještě tohle jsme neříkali, jak to chutná. A? Fakt ne? No. Je to dobré. To chutná jak takový... Mohlo by tam být trošku soli a chutná to jak špízové ty bramburky. Jo, no. Spíš A slaninové. teď si máme poslední věc večera. Iced tea. To mám jako napis od tebe, jo? Jako Tak, fakt. možná by to mohlo být Nemáme trošku nejde. také sladší a je tam málo cítit ta broska. Ne, tak potom ne. Ne? To je takové Tak je plané. divné. A
Co bychom ještě tak mohli dělat? Dávejte lajky, odběry a pište do komentáře. A dávejte návrhy na další videa. Tak čau.